Takže čus lidi, já jsem Neme a vítám vás u tohohle videa, které tak bylo natočeno v rámci propagace hardcoreu a mapky. Tohle video je o tom, že budu cestovat po různých městech, blízkosti od Brna nebo i dál, s tím, že vám ukážu, jaký spoty se v těch městech nacházejí a budu o nich nějak mluvit, budu říkat, co se tam dá skákat a co ne. A v podstatě to bude aj takovej trenálek s místníma. Dneska tak jsou v Uherském Hradišti. Jel jsem sem z prostého důvodu, že tady vlastně je přímo parkourová skupina, která tady aj vede workshopy. S tím, že tady mám sraz s týpkem ze Spring Upu. Takže já zajdu pro nějakýho toho týpka a můžeme se vrhnout na to. Tady vedle mě tak jsou členové týmu Spring Up, Lukáš Menovec čau. A David, čau. A my se teďka jdeme podívat teda po těch spotech, co tady jsou, kluci nás tady provedou a my vám řekneme, co se tady vlastně všecko dá dělat na těch spotech. Teďka jsme tady u Kina Hvězda. Je to spot, který je vhodný především na préca. Máme tady zítky krásné, jsou malé, velké, tam kde vzadu, tak jsou ty menší zítky. A tenhle spot je dobrý na to, že je jak pro začátečníky, tak pro ty pokročilí. Fakt si tady každý najde svou zábavu a dá se tady fakt jako superově vyblbnout. Nice. Teďka jsme na spotě, který místní nazývají Bastion. Je to v podstatě klasický dětský hřiště, s tím, že tady můžete skákat takhle pěkně ze střechy. Jo, na džemu se tady skákali třeba supermany nebo tak. Pak tady máte místo na tricking. A pak, aby se neřeklo, je tady místo a i kde si můžete skákat po zítkách. Dneska tak se ještě podíváme na spot Triangle podle té budovy. Většinou se tady skáčou se tu valuty, různě tady přes ty zítky, pak se tu můžou skákat taky supermany a tohle z toho. Třeba i kompres pro ty pokročilejší, že jo, dá se tu vymyslet flow pěkná. A v létě je tady taková fajnová věc, že v létě se sem dává trampolína, takže to je ještě větší sranda tady. Já doufám, že se vám video líbilo, protože jestli jo, tak je to super, poněvadž budou další takováto videa. Ještě bych chtěl také poděkovat týmu Spring Up za to, že mě provedu po Uherském Hradišti a za to, že jsme si pěkně zatrénovali. Pokud chcete být i nadále v obraze, stáhněte si parkourovou aplikaci Mapka, je jak pro Android, tak pro iOS a ukazuje vám vlastně všechny spoty v naší republice. Nebo spíš ty spoty, které tam zatím máme přidané. A tohle je ode mě v tuto chvíli všechno, já se s vámi loučím a uvidíme se příště. Čau!